Štěpánku, pojď si vzít telefon. Volá nějaká ženská a já jí vůbec nerozumím. Halo? Cože? To je blbec. A není na inzulínu. Neodcházejte od ní, Toničko. Prosím, hovořte. Dobrý večer, lékař. Prosím vás, totně potřebuji asi 5 ampulí 20% glukózy, 20 stříkačky a jehly. To jste vy? Prosím, pojďte dál. Pane Písařík! Počkejte! Já jsem se vážně bála, že ta ženská umře. Přišla za ním, že je jí blbě. Mně to bylo hned podezřelý. Když už tam byla půl hodiny, nakouknu dovnitř. A co byste řekl? Baba v bezvědomí a ten vůl nad ní točí tím pérem. Nesehnat vás byl v pěkném průseru. Ještě se mi klepou kolena. Sežeňte si lepší místo. Kde pak mě dneska vemu? Neznám řeči a mám křečový žíly. Opatruj vás, pámu. A kdybyste náhodou potřeboval sestru, vzpomeňte se na mě. Tady je to v hubu.